České republice máme několik strašidelných lesů. Žádný z nich se však v pověstech o strašidelnosti nevyrovná lesu Bor u Českých Budějovic a Branišova. Celé generace se tradují legendy o jeho děsivosti. Rozhodli jsme se pro vás toto místo podrobně zdokumentovat a poskytnout vám dostatek materiálů, abyste si o něm mohli učinit vlastní názor. Jmenuji se Ondřej Bezouška a v následujících třech epizodách budu vaším průvodcem po hledání paranormální aktivity uvnitř lesa Bor. Celý les Bor se rozkládá na ploše několika kilometrů čtverečních mezi Českými Budějovicemi a obcí Branišov. Z toho důvodu pro obrovskou plochu zkoumaného území si jej rozdělíme na dvě části. Nočnímu výzkumu na hřbitově zvířátek se bude věnovat druhá epizoda. Třetí se zaměří na strašidelné úseky spojené s branišovskou částí. V té dnešní se na les Bor podíváme jako celek při sluneční záři. Zaměříme se na jednotlivé příběhy míst, k nimž se váží děsivé historky. A podíváme se na samotnou historii tohoto místa. Když se budeme procházet po lese Bor, brzy nás překvapí jeden podstatný fakt. Na les v přírodě tu až příliš mnoho pozůstatků po lidské činnosti, ať jde o zbytky staveb, vodních nádrží či příkopů. Když se zadíváte pořádně, zjistíte, že zde prakticky není místa, jehož by se lidská ruka nedotkla. To nám tento les může pomoci odlišit od jiných lesů. Důvod této skutečnosti tkví v tom, že před rokem 1989 celá tato oblast fungovala jako tankové cvičiště. Stály zde vojenské objekty a vstup civilistům byl zapovězený. Ovšem podle jiných zpráv zde pozůstatky po lidské činnosti můžeme datovat až do středověku. Tehdy zde z Budějovic vedla do jedné místní osady stezka,
na níž bylo velice lehké se ztratit a utonout v místních močálech, kterých zde mělo být bezpočet. Traduje se, že takto nelichotivý konec stihl za staletí na stovky nebožáků. Co se legend o bažinách a utonulých kolem jdoucích týče, nepodařilo se nám dohledat jakékoliv informace o osadě, která by byla těžce přístupná. Co však můžeme historicky doložit, je, že se v okolí Českých Budějovic mokřiny a bažiny vyskytovaly. Prameny uvádějí, že bylo potřeba město vysušit a od bažin a mokřat je odstranit. Ať si zde bažiny vybrali svou lidskou daň nebo ne, jedno je zřejmé. Od jisté doby ve vnímání lesa Bor přichází zlom a toto místo se stává strašidelným lesem Bor. Zdeni, prosím tě, přešli jsme do lesa Bor vyslechnout tvůj příběh. Můžeš nám říct, kde se ti ta tvá příhoda, o které nám řekneš, stala? Stalo se to v branišovské části lesa. Co jsi vlastně tehdy Zdeni zažila? Přibližně před 17 lety jsme byli s rodinou na výletě v té branišovské části lesa. Procházeli jsme se, já jsem šla po cestě a náhle mě k zemi přikovala hruza, čistý děs. A nemohla jsem se vůbec pohnout. A po chvíli se přede mnou vyrýsovala postava muže, to vysoký, štíhlý muž v dlouhém kabátu. A ten kabát měl široký límec a takovou pelerinu zpívající na ramena. Byl to typ kabátu, který se nosil v 19. století. Byl to hodně oblízkaný, obnošený kabát. A muž měl na sobě ještě klobouk s širokou krempou a místo obličeje byl vidět jenom hluboký stín. Chvilku jsme proti sobě stáli tváří v tvář a on se pak rozplynul do prostoru a vlastně v ten moment povolilo i to sevření, které mě kovalo v místu. Mě napadá taková otázka, bylo to ve dne nebo v noci? Bylo to ve dne. Takové zážitky má více osob z různých míst lesa Bor. Mimochodem samotný název les Bor vychází ze staroslovanského jazyka a znamená jehličnatý les. Už minimálně to samo dokládá, jakou hlubokou historii toto místo má. Pojďme se tedy podívat na jednotlivé jeho zajímavé lokality. Ne na všech však budeme v noci provádět výzkum. Nedaleko tohoto křížku se údajně měla odehrát tragédie. V době fungování místního vojenského prostoru se během hlídky měli z ničeho nic vzájemně postřílet 4 vojáci. Jeden tuto tragédii prý přežil a byl převezen do vojenské nemocnice v Českých Budějovicích, kde později na následky zranění zemřel. Podle jedné teorie všichni 4 vojáci v lese spatřili něco, co je přimělo ke střelbě. Podle jiné, když na sebe najednou pohlédli, viděli něco, co je tak vyděsilo, že po sobě začali pálit. Strom oběšenců, ikonické místo tohoto lesa. Podle některých tvrzení zde mělo spáchat sebevraždu desítky až stovky lidí. Podle zase jiných tvrzení měl být tento strom již dávno pokácen. Jiné zase tvrdí, že je tohle on. Když jistý pan Kříž z Branišova pod tíhou jeho pověsti se odhodlal jednu jeho větev odstranit, nedlouho poté se mu stala nehoda, při níž mu měla ochrnout ruka, jenž držela v ruce pilu.
Příběh tohoto místa není ani tak paranormální, jako spíše historický. Když se v minulosti po těchto lesích proháněli vlci, byli samozřejmě místními farmáři chápáni velice negativně. Snažili se je vybít a hromadně je lovili. Jejich těla naházeli do společného hrobu, podle něhož toto místo získal svůj název. A tím je Vlčí jáma. Černý sloup je zajímavý ze dvou důvodů. Za prvý jde o fyzické místo, které má něco připomínat. Ale dnes již nevíme co. A za druhé jde o lokalitu, kde byl spatřen a údajně i zaznamenán strážce lesa. Strážce lesa je místní přízrak, dlouhé, štíhlé postavy, který nosí široký klobouk a plášť. Jeho nohy se rozplývají, takže budí dojem levitace. Jeho příchod předznamenává zvuk flétny a výrazné snížení teploty. Když jsme připravovali dokument Duchové Branišovského lesa, původně jsme ani nevěděli, že se zde tato bývalá raketová základna nachází. Ovšem přihlásil se nám jeden svědek, jenž nám poskytl velice zajímavé svědectví o paranormální aktivitě. A vy si ho nyní můžete poslechnout. To zhruba po půlnoci, jsme tam čtyři. Kdo zná a ví, tak jsme byli v baráku Cihlák. Dva šli pro dříví a dva jsme tam rozdělávali ohýnek. Takový ten základ. A ty dva za chvíličku přišli a úplně hotoví z toho byli. Úplně vytřeštěný, že tam viděli, že se ta smála holčička. Tak jsem říkal, že to je krovina, že prostě takovýhle věci, to je... To není, prostě to nejde. Tak jsem je poslal všechny pro dříví. A koukal jsem na ně jakoby z okna, aby všichni odešli, aby si ze mě dělali jakoby srandu. Všichni odešli, tak jsem začal rozdělávat ten ovínek a z ničeho nic prostě ve futrech malá holčička a smála se. Z toho důvodu, jelikož zde nebyl nikdy prováděn paranormální výzkum, se na toto místo podíváme ve třetí epizodě Uprostřed noci. A uvidíme, jestli zažijeme něco podobného, co nám sdělil svědek.
Garáže. V minulosti zde jsme zaznamenali několik AVP a též i činnost Ghostmetru K2. Zároveň podle některých tvrzení se zde mělo najít tělo mrtvé ženy, a to buď v zásobárně na vodu, či palivo. Fakticky jsme však žádnou takovou událost nenašli. A zároveň tedy i se dostávám k druhému aspektu našeho výzkumu, a tím jsou právě fakta. Co nám fakta dokáží říct o všech zmíněných informacích, pověstech, tvrzeních, se kterými jsme během našeho výzkumu přišli do kontaktu. O vlčí jámě a zabitých vlcích jsme nenalezli žádný dobový záznam, který by nám jej fakticky doložil. Podobně na tom jsme i se zastřelením 4 vojáků hlídky, k čemuž jsme dohledali jen jediné svědectví, které se od zmiňovaného příběhu dosti odlišuje. Jistý svědek, velitel tanku z roku 1983, uvádí, že se během jeho služby odehrála v Boru tragédie, kdy díky psychickému vypětí se tam zastřelili 2 muži na hlídce. Tento příběh potvrzují i někteří blízko bydlící starousedlíci. Jiná zpráva nás seznamuje se zamilovanou dvojicí z Branišovského hotelu Praha, jež zde koncem 20. let minulého století stál. Tato dvojice vykonala výlet, na jehož konci byla nalezena oběšena na jedné větvi zrostlého stromu. Nikde není dohledatelné, zda šlo o onen strom. Jisté však je, že jde o jediný důkaz potvrzující částečné pravdy na legendě o stromě, na němž byl oběšen více než jeden člověk. O ostatních podobných úmrtích z okolí Branišova či Českých Budějovic to s určitostí říci nemůžeme. Lesbor nám krásně ukazuje, jak může být silná reklama. Zkoumali jsme na řadě míst, která byla proslavená jako strašidelná. A na nich si právě můžeme ukázat, s čím jsou s lesem Bor spojená. Předně jde o místa, která nějak spojuje utrpení. Hrad Houska má být vystaven nad vstupem do pekla, které je dnes chápáno jako středobod útrap. Statek pohádka zase na vraždách, které tam měl spáchat Ivan Roubal. Ale sbor? Tento to naplňuje se stromem oběšenců, vojáky, kteří se zde zastřelili, bažinami s utonulými a zavražděnými obchodníky a tak dále a tak dále. Na objektivní skutečnosti nezáleží. Záleží na tom, co lidé subjektivně za skutečnost berou. A dalším společným faktorem je, že se jedná v současnosti o místa neobydlená. Lidé je pouze navštěvují a zřídka kdy v nich stráví i noc. Což přikládá dřevo do ohně, mystériím a záhadám, které se k těmto místům váží. Ano, tuto ukázkovou šablonu, proč je Lesbor slavný, všechna zmíněná místa naplňují. Až na několik, přičemž na jednom se zrovna nacházíme. A tím je Černý sloup. Místo bez pověsti. A jak jsme již zmínili, zároveň stavení, které nevíme, proč vlastně existuje. Není k němu vázán žádný specifický příběh. Co je však faktem, je fotografie zachycující údajně skutečného strážce lesa, jinž na ní byl zpozorován. A to nikoli jednou, ale v průběhu času prý i opakovaně. Je snad toto jedno z míst, kde nám noc dá nějaký paranormální důkaz? Ve druhé epizodě Duchové lesa Bor se budeme zaobírat místy budějovické části lesa. Jedním z těch míst bude i tento hřbitov zvířátek. A to právě proto, že se k němu neváží žádné legendy. Proto následujte příště a uvidíte, jaká noc nás tady čeká.